Pořád se potkávám s lidmi, kteří dělají sami na sebe a horko těžko se uživí, protože se bojí říct o normální prachy za svou práci. Pokud jste na volné noze a nemáte hodinovku minimálně 300 korun, nemáte šanci se uživit. Proč? Rok má zhruba 365 dní. Po odečtení víkendů, státních svátků a několika týdnů dovolené vám v jednom roce zůstane nějakých 220 pracovních dnů. Jste pracovití, takže ve všední dny 8 hodin spíte, 8 hodin se věnujete životu a 8 hodin pracujete. Ať už jste fotograf, truhlář, DJ nebo pletete svetry, do těchto 8 pracovních hodin patří e-maily, telefony, komunikace s klientama, jste na sociálních sítích, kde se snažíte sami sebe prodat a udržet si kontakt s lidmi, kteří vás sledují, sebevzděláváte se, vedete účetnictví, chodíte na úřady, vyhledáváte nové zakázky, máte schůzky a děláte nějaký další kreativní i méně kreativní činnosti. Nakonec je tu ještě ta reálná práce, což je práce, za kterou vám někdo zaplatí. A pokud nejste Superman, reálně budete denně vykazovat kolem 5 hodin práce, za kterou budete schopni od někoho dostat peníze. 5 hodin denně, krát 220 pracovních dní v roce, děleno 12 měsíci, je 92. Tolik hodin budete zhruba měsíčně jako volnonožec na plný úvazek pracovat. Těchhle 92 pracovních hodin vám musí pokryt měsíční náklady na život. Moje vychází zhruba takhle. Bydlení, jídlo, telefon, internet, benzín, hadry, pasta, toaleťák, deo, šmídlo a taky kus zábavy. Jako volnonožec tu ještě máte zdravotní a sociální a pravděpodobně si chcete spořit na důchod. Moje měsíční náklady jsou 27 600, vaše budou pravděpodobně vycházet dost podobně a znamená to, že za nějakých 90 hodin musíte vydělat skoro 30 000. Do těchto rozpočtů jsem nezapočítal nákup a amortizaci techniky, kterou potřebujete, nezohlednil jsem ani skutečnost, že si možná budete občas chtít koupit nějaký nový telefon nebo nedej bože auto. Nezapočítal jsem ani daň z příjmu nebo to, že byste mohli mít děti. Boys have a penis, girls have a... Stop it! Pokud děláte sami na sebe a jste schopni vytvářet hodnoty, které mají pro někoho smysl, neprodávejte se za málo. Nejenže tím znesnadňujete život všem ostatním šikovným profíkům, ale nakonec i sami sobě. Díky moc, že jste se koukli na tohle video, dejte mi palec nahoru nebo dolů, ať vím, jestli se vám to líbilo nebo ne. A hlavně mi do komentářů napište, jestli 300 Kč na hodinu je moc nebo málo a nezapomeňte tady dole kliknout na tlačítko odebírat. Čus.